Tak ahoj, já jsem Radim Hradecký, jsem z Avastu, ale dneska se mi nechtělo mluvit o práci, tak jsem si vybral něco, čemu se věnuju ve volném čase, a to je problém generování otázek z textu. O co jde? Na vstupu máme nějaký text a naším cílem je na téma toho textu vygenerovat nějakou sadu otázek, který ideálně ověří, jestli ten čtenář to reálně tomu obsahu porozuměl. Třeba lepší asi na příkladu, tak v tomhle případě máme nějaký souvětí, který říká, že první světová válka byl nějaký globální konflikt a trval mezi roky 1914 až 1918. A na to téma se dá jako položit, nebo na základě té věty se dá položit jako nespočet otázek a můžou být jakoby, můžou to být různé varianty. Třeba se dá použít vlastně jenom přesmyčka první části toho souvětí, to znamená, že se zeptám, co to byla jako první světová válka. Nebo na to můžu jít trochu složitěji, to je, můžu si říct, jako uvědomit, že to je souvětí a že to dead v té prostřední části věty taky odkazuje na tu první světovou válku a můžu se zeptat, co trvalo mezi roky 1914 až 1918. Když bych si to neuvědomil, že to dead je první světová válka, tak ta odpověď na tu otázku by bylo dead, což asi není to, co by mě jako úplně uspokojilo jako někoho, kdo s něčím takovým jako hraje. A ta třetí varianta, ta už je jako hodně blízká lidskému myšlení, to se ptáme na něco, co v té větě není explicitně napsaný, ale každý člověk, který si to přečte, tak to tak jako intuitivně chápe. Jak asi jako z tohohle už tušíte, tak je to jako úloha, která je celkem jako intuitivní pro lidi, ale není to vůbec jako jednoduchá úloha pro počítače. Tak, proč se vlastně tomu jako věnovat? To je jako vždycky docela jako dobrá otázka. Jako už třeba proto, že podle jako výzkumu Daily Mailu 66% lidí mladších 25 let není schopný odpovědět na ty otázky z toho předchozího slajdu. Jo. Což je jako, jednak je to docela smutný, jako něco to říká třeba o školství, a já do toho jsem jako nechce moc jako zabrušovat, že bych z toho taky už jako nemusel vybrousit. Takže vlastně, jako, jak se k tomu dá postavit? No, já nevím, jestli třeba někdy, někoho jste třeba jako někde jako učili, někomu jste zkoušeli určitě něco jako vysvětlit, tak víte, že vlastně to někomu něco vysvětlovat je docela dobrý způsob, jak si to jednak zapamatovat a jak to taky líp pochopit. Škoda, tady není teda zrovna jako Luboš, ten by to mohl jako potvrdit, no jako nevadí. No. Každopádně ta aplikace vlastně řešení tohohle problému tak si slibuje to, že vlastně v případě, že jste si třeba přečetli nějaký text, třeba jakoby kapitolu knihy, tak by byl nějaký algoritmus, který by byl schopný vám na základě toho textu položit relevantní otázky, abyste věděli, jestli vám to jenom jako prolezlo očima, vylezlo uchem, anebo jestli si z toho něco pamatujete. Stejně tak by se pomocí toho dali jakoby udržovat jakoby nějaký dlouhodobý znalosti. Umím si to představit jako nějaký jako třeba základní historický fakta jako u dospělejch. A nebo vlastně i ty otázky jsou dobrý k tomu vůbec, abyste získali jako pozornost toho čtenáře. Třeba na tom je vlastně postavená celá Quora. Nevím, jestli jako někdo, kdo používá Quoru. Jo, tak prostě, kdyby tam nebyly ty otázky, tak to prostě nebude zdaleka tak zajímavý. Jo. Nebo tam jsou teda i obrázky a ideálně je tam obrázek s nějakou polonahou holkou, jo, ale to už jako, tak jako něco trochu jiného. Tak, jak už jsem jako naznačoval, tak to prostě furt to dneska není vyřešený problém. Historicky k tomu jako bylo řada přístupů, ale dá se říct, že jsou tam dvě takové jako šablony. První je vlastně založená na systému tvorby nějakých pravidel, to znamená, že máte nějaký parser přirozeného jazyka, který vlastně ten vstupní text rozloží na nějaký strom, to znamená na jednotlivý jako hlavní věty, vedlejší věty a na základě tady těch jednotlivých už jako drobných sděleních, tak se dají docela dobře tvořit otázky. Nevýhoda trošku tohle přístupu je ta, že máte obrovský slovní překryv mezi tou otázkou a tím vstupním textem. Dá se to třeba trochu jako mitigovat tím, že se tam jakoby třeba parafrázuje a takhle, ale ten překryv tam reálně prostě je. Tak, ten druhý přístup samozřejmě, prostě, když dneska v něčem není jako strojový učení nebo AI, tak to prostě jako to není, to je úplně jako o ničem, jo. Tak to jakoby dlouhou dobu to u tohohle toho problému bylo jako tabu, protože nebyl vůbec jako žádný dataset, na kterým by se ty algoritmy daly trénovat. To se změnilo v roce 2016, kdy dobrovolníci Stanfordovy univerzity sedli nad Wikipedii a udělali dataset asi 105 000 otázek z textů z Wikipedie. Od té doby probíhá poměrně jako intenzivní research, objevují se furt nový papery, který se prostě snaží z toho ty otázky vycvičit. Má to mimo ten problém v téhle oblasti hodně společného se strojovým překladem. Jo, ty algoritmy jsou podobný.
Tak. To jsem nechtěl tohle. Tak. Abyste měli jako představu, jak to jako složité, jako co to pro tu stroj předne, a jako v čem je to problém, tak pár jako příkladů, kdy se to jako úplně nepovede, jo. Tak třeba tady v tomhle prvním případě, tak bohužel prostě ten počítač nedokáže poznat, že burn to the ground je prostě fráze, kterou jako lidi používají a opravdu ti myslí, že ten barák je jako na popel, jo. Takže on jako si řekne, dobrý, je tam nějaký tu, je tam nějaký cíl, tak se prostě zeptám, kam to jako schořelo, no, jakože... Mimochodem lidi, když jsem si dělal nějaké experimenty, tak jsou na podobné věci neuvěřitelně jako hákliví, jo? Že vůbec jako netolerujou to, že ten jako počítač s tím má jako nějaký problémy a neříkají, to je prostě úplně celý naprd, to prostě nemá jako smysl. Jo? A takových problémů jako několik, jo? Třeba ta druhá, jako ten druhý případ, tak je vlastně o tom, že máte tady vlastně dvě slova, které připomínají sloveso, to manufacturers a are. Když si to přečte člověk a třeba ne moc dobrý angličtinář, tak může udělat jako podobnou chybu jako ten stroj, že to manufacturers považuje za sloveso. Výsledkem je, že jako dopadne, jako, že tahle je validní otázka, ale problém je v tom, že v tom vstupním textu na to není odpověď, což je takový jako docela nepříjemný. No. Tak a ten třetí případ, tak to už je jako popravdě úplně tragédie, jo? Protože tam vlastně je to o tom, že potřebujete v tom vstupním textu rozeznat nějaký entity, lidi, organizace, datumy a tak dále. Tak tady třeba se jako správně pozná, že Lincoln je jako nějaká entita, nějaká osoba. Henry Deringer bohužel si tak, jako taky je to osoba, takže to je jako správně. Akorát, že problém je v tom, že se zeptáme, kdo zabil Lincolna a čekáme, že to byl Henry. Jo. My tady někoho prostě obviníme z vraždy, to je strašný. Přitom ten pán chudák jenom má fabriku, která vyrábí ty zbraně. Jo. Prostě jako... Takže jsou tam prostě nějaké omezení, není to ještě jako úplně vyřešený problém. A teď je otázka, co s tím jako dál. Já jsem se k tomu problému dostal asi před 4 rokama. Nejsem rozhodně v pozici někoho, kdo by jakoby v té oblasti dělal jako nějaký aktivní vývoj. Já se považuji spíš za takového jako fanboje, jo, jako že mě to baví sledovat, přečtu si občas nějaký paper a vlastně... přemýšlím, jak by se to dalo reálně použít, protože myslím si, že i když to někdo jako obecně vyřeší, tak furt k tomu, aby to lidem jako k něčemu bylo, tak to není jako furt jednoduchý úkol. Jo, že když na někoho budete jenom jako střílet ty otázky náhodně, tak to stejně jako k něčemu reálně není, jo. A tak jsem se jako položil otázku, že jestli vlastně je nutný mít jako to obecné řešení, jo, že v případě, že bychom byli dokázali klást ty otázky, jenom v případě, že víme, že ty otázky za něco stojí, tak vlastně už by se dalo přiblížit nějaký aplikaci a vyzkoušet, jako jestli to k něčemu bude dobrý. Mě lákala právě třeba doména těch historických fakt, kde právě člověk má k dispozici tu Wikipedii. To znamená, že vlastně z obrovského množství údajů se dá vybrat ty, na který se dá jakoby dobře zeptat a mám jistotu relativní, že to jako k něčemu bude zpět. Jo. Takže je to jako něco, s čím se jako pohrávám, proto vlastně jsem s tímhle tématem jako sem jako přišel, že jsem doufal, že vám o tom jako něco povím. A byl bych rád, kdybyste se za mnou třeba potom jako zastavili, třeba co si jako o tom myslíte, nebo já si jako ve volném čase tak zkouším jako vlastně vyvíjet algoritmus právě, který se přesně o tohle jako pokouší, to znamená ptá se jenom v případě, kdy to jakoby za něco stojí. Píšu to v Kotlinu. A přiznám se, že jsem teda doufal, že tady budu mít jako něco slušného, co bych mohl ukázat a teda jako víte, jak je to s těma termínama, no. Mně to jako nevyšlo a trochu mě to mrzí. Ale každopádně, kdybyste k tomu jako cokoliv měli, tak se prostě během večera zastavte, jako budu za to docela jako vděčný, jo. Tak a stihl jsem to nějak jako rychleji, než jsem ještě čekal, mám minutu času, takže super, takže máte nějaký otázky? Ano? Velmi blbě. Jakože ty vlastně to zpracování, tak vlastně, ty, hlavně u toho prvního přístupu, ty rule-based, tak ty parsers, to je hlavně v angličtině za něco. Ten, jakoby ono, často ty parsery existují, u těch jazyků je i docela dost, ale ta kvalita je potom už jako hrozně, hodně diskutabilní. Jo. Právě třeba i v té oblasti těch parserů toho přirozeného jazyka, tak vlastně... prostě přesto, že tam jsou jakoby papírově docela dobrý výsledky, vlastně jsou na to nějaký jako standardizovaný testy, tak potom ta reálně ta praktická výkonnost je jako někde úplně jinde. Jo. Já jsem, když jsem skončil v předchozí práci, tak jsem měl takové jako, chtěl jsem prostě jako dělat
nějaký projekt, na který bych jako jinak neměl čas a prostě prostor, tak jsem chtěl dělat nějakou vzdělávací aplikaci. A jako vlastně součást toho jsem v tom našel tenhle problém a vlastně zaujal mě tak jako tolik, že jsem to vlastně ten zbytek jako odpustil a do té doby se tomu jako věnuju spíš jako takhle ze zájmu. Já jsem to vlastně teďko asi nějakou dobu uložil jako k ledu a asi před půl rokem jsem to znova otevřel a zjistil jsem, že vlastně máme od toho Stanfordu ten dataset velký, a to znamená, že se to posunulo jako o velký kus cesty dopředu. Jako já věřím, že oni to časem jako vyřeší, dělá na tom spousta chytrých lidí, ale ještě to prostě zabere jako nějaký čas. No.